Tak lidičky, teď jsme dali koberce vyčistit, já tady mají auta a no, takže on si proto i došel s náma a je to hned za rohem a zítra to bude hotový a chce 300, no, 300 její. Super, zatím jsme, no a vždyť jo, ať si vydělá je, zase není to tolik peněz, no máš asi 260 korun. A to už a já si ho stejně koupím, až ho seženu. Dobře, se dalo čistit. No, tak nevím ještě kdy, jako koupím. Jo, vidíte. Třeba příště a třeba až na podzim, já nevím, až najdu nějaké. To já bych... Oni prodávají vlastně až v tom centru, na tom Sheratonu. Tady jich moc není, těch obchůdků, a když... prodávají, tak prodávají takový jenom běhouny. Já bych potřebovala jakoby tady. A, přes celou jakoby obývák, pak tam nějaký běhoun. A ani ne, já jsem si dala na pláži turecky. Fakt super. Kafičko, je to menší, ale fakt silný. A... Takže tak, jsme tady. A ještě bych chtěla... něco malo říct ke včerejšku. Včera jsme s holkama byli vlastně v tom klubu Elements. Je otevřený ten klub, protože to patří k hotelu. A to jsme tam byli jenom chvíli. A jinak byla jsem u nich. Saško, pojď sem. Na hotelu, já jsem byla v šoku. Normálně říkám, ty, já tady budu čekat, tak dlouho se budete přivlíkat. Ne, my ukecáme a to a půjdeš s náma normálně nahoru. Já jsem tomu moc nevěřila, protože v hotelu to takhle není, nepustí vás jen tak. A teď říkám, holky, a kde máte náramky? A oni, no my jsme žádný nedostali. No, takže jsem normálně s nima šla, nikdo nic. Hello, hello. Pozdravili jsme a normálně jsme šli do vejtahu a nahoru. Vůbec nikdo se mě neptal, nic, odcházeli jsme, ještě nám přáli hezký večer, jo, takže já říkám, ty krásný, tak jako, to je super, tak můžeme sem chodit na večeři a na snídaně a na obědy a, no, nevím, asi by na to přišli, že jo, možná někdo, i když, ale jo, kdybych s nima šla já, tak asi, protože taky se střídá na ty recepci, viď, a tak, takže oni asi nevědí, že jo, kdy jsem přijela a tak. Ale je to divný, protože je to fakt pětihvězda, hezký hotel, ale že nedostávají náramky, nebo jestli jenom holky, no asi nedostávají, že jo, to by koukali. To by koukali u mě, jestli mám, nebo ne. No, jako, fakt jsem na to koukala, nevěřila jsem tomu. Když jako i těch tři hvězdičkách taky ti dají, jo, prostě a i kontrolují, jo, jako fakt kontrolují, jestli ho máš nebo ne, u jídla hlavně. Takže tak, byla jsem z toho baf, paf, paf. Saši, co nám je? Pardon, si dám říkající Enočko. Sašenko? Měla bys si vzít boty? Chceš Enočko? Jedno nebo dvě? Může už, lásko? No, já bych ještě počkala pár měsíců. Takže tady mám pro kočičku připraveno šunčičku z Čech, takže jdu jí dát. Dneska jsem mi dala i kuřici prsa syrový, jo. Byla tady nakupovala. Takže... Ahoj. Ona je tady. Já musím... Sašenko, musíme opatrně, že oni nechtějí, aby ty kočky chodily dovnitř. No, ale tahle tady už bydlí, ta nechodí snad ani ven, viď? Já, no. Možná, jo, jako vyčůvrát a tak, protože já jsem jí chtěla dát šunčičku, jak si šel běhat, tak nebyla tady. Ale jinak je furt pořád tady u dveří. Teď až poletíme, tak jako chudák, co bude dělat, viď? Sašenko, nechoď tam. Takže tak. No, jsem zvědala ty koberce, jak budou ještě vypadat. Ale asi pořádně to mají. Oni tam mají auta i vevnitř a tak, tak mají, jakoby oni to mají za chvíli hotový, šampónem pěkně umejou.
No. Asi. Já si myslím, že to je dobrá cena. Co? To je prostě za tu práci. Viď? A ještě ti donesou. A já si myslím, že on zítra nám ji donese. Jo, asi jo. Ale my jsme mu ani neříkali, viď? My jsme mu řekli, že ty tam doneseš. A on automaticky šel s náma, ještě mi pomáhal s kočárkem normálně. Já s kočárkem, viď? Dal do vejtohu. Jo, jo. Oni jsou fakt chudáci, oni... třeba řidič autobusu, tak ten bere 1000 korun prej. Za měsíc 1000 korun. A oni mají děti, že jo? Nemají jedno dítě, mají více, že jo? Že dítěli víc roděj. Tak jo, lidičky, tak zítra vám řeknu. Budeme okažovat se ještě dneska. Jo, a možná ještě dneska. Oni holky dneska ještě přijdu. Vlastně. A jo? Tak jo, pa. Takže máme na návštěvě holky. Na poslední den. Za mami. No, já jdu za Alešem do ložnice, můžu Angie? Jo, můžeš. Já to můžu, ahoj. A chci vám ukázat, co dostala. Chci takhle. Tak takhle. Takhle, jo? Je. Šatičky. Karlička krála. Takže moc děkujeme a dneska poslední den holky mají, a takže jdeme na nákupy. Možná ale brzo se mi to přiletíme znovu. Ale jo, tak už jdeme, tak nesmíme je rušit, protože měli s náma ne to. Ale máš jenom hodinu. Nejde. Bude dnes večer bavit. Hlídat Aleše bude Miranda dneska. Ahoj, lidičky. Žena je krásná, jako vždycky. Čašu pro papi a pojedeme kam? Papa? Do české restaurace. To je tady hned za rohem. Je to nová restaurace, která se otevřela tak 3 měsíce. Myslím, ne. Takže jdem tam to zkusit a natočíme. Ať víte, kam máte chodit do české restaurace. Tak. Je tam chutná. Ano. Sašenka už teda je připravená. Má šatičky krásný a má trdůlek. Co si dáš? Já jsem tam viděl včera, když jsem tam běžel kolem, že tam je bramboračka. Dáme si bramboračku jako má Libros A. Jo. Tak a ty si dále. Takže jdeme. Chci vám ukázat cestu, je to hned za rohem. Tady bude ten hotel, ten resort, co jsme vám už natáčeli, ten British. Byli tam hodně Čechů. Doprava, šule. Pekárna. Jo, a tady hned doprava bude pekárna a vlastně hned za tou pekárnou je česká restaurace. Dneska bylo takový sluníčko, že bylo ráno hodně okolí, pak bylo chvilku pod mrakem, ale už zase sluníčko. Ale no. Dusno, jakože. Je docela dusno, no. Běhá tam máš splavený totál. To jo. Musíte vidět to počasí. Až jsem pojede příště, že by měl být květen, tak si myslím, že tak to bude hodně už hardcore teplo. Hodně. A holky nám dneska odletěly. Egyptské. Holky nám odletěly. Teda byly úplně naštvaní, protože vlastně z hotelu neměli odvoz na letiště. Normálně jim řekli, ať si objednaj taxi. Je to hodně divný, protože nám se to teda nestalo ani jednou. A na to, že to je 5 hvězda, tak to je masakr. Si, oni zaplatili původně 9 dní, jakmile jste byli jenom 7, že jste počítali jeden den, co přiletěli, jakože ve 2 ráno. Protože letadlo mělo zpoždění, jak v Praze, tak v tom Turecku, protože letěli přes Istanbul. Takže nakonec ještě tady na letišti přečeká, ale skoro hodinu na odvoz k hotelu, jo. Takže je to moc špatný, tak jsem říkala, ať prostě ozvou se v Čechách ty cestovce, ať prostě žalují, ať chtějí nějaký peníze, že jo. Protože za zpoždění letadla, to máš pojištění, tak bys měla dostat nějaký peníze. A já bych to udělala, protože jen kvůli tomu, že takhle můžeš s tím odvozem. Ještě ta cena toho zájezdu, aby lidi věděli, že měli představu.
Koľko stálo? Cena toho hotelu vlastne 9 na konec 7 dní. No. 47 tisíc pro dva, no. Jakoby. Tak to je minimálne zvláštne. Takže je to špatný. Jsi říkali, holky, příště už jenom objednávají byt. Ale, jak jsem říkala, tam nejsou ani náramky, tak jsme se ptali tady známých Egypťanů a oni říkali, že teď bude tam novej majitel od dubna, takže asi na to kakaj. Tak můžu říkala, to. To je? To je takže mám tu. Tady je ta pekárna. A tamhle asi čtvrtej, pátej. Za tím suší nebo před, teď nevím. Za? Nebo za? Za. Jo, před. Před. Je tam namalovaný takový pan. Vidíš? Jo, tamhle nahoře, jo? Mhm. Juma, no ježiši, ono to fouká, mě tady foukají šaty. Ježiš, natáčím. Zem. Vedle tady nějaký extra food, no. No, už se tam blížíme. Juman? Ano. Juman. Je to ono. Mhm. A to teda, jestli Pavel ani nebo? Pavel, jmenuje se pan. Tady jen se podívat. Jumanji? Nevím. No. Takže za chvíli. Tak a jsme tady. Česká restaurace. My jsme teda poprosili Pavla, aby na chvilku stopnul muzičku. Hrajou tady české songy samozřejmě. Tak já vám tady ukážu to od začátku. Chod Pavla Číšníka. A do. Co jsme si dali? Žena svíčkovou. Já teda řízek bramborou. Ať teda ještě nabídce do guláš, poprová, bramborový salát. Takže já ještě natočím teda úplně úvod. To znamená, lidé, přišli jsme z této strany a vlastně ještě tudy se dá projít a přijdeme k nám zezadu. To znamená, jak jste viděli, Jumanji a už nám teda číšník nese. Nabídce. Ramboračka. Kachna, zelí, knedlík, koprovka, knedlík, smažený sýr, guláš, knedlíky, smažený květák, kuřecí směs, bramborák, chili, rýže. Tak. Takže vám to ukážeme. Moment. Tak, co s nám to? Ty jsi tam nedovařil, ty nejsi Pavel. Svíčková, jo, ty nejsi Pavel. Ale vypadáš jako Čekoslovák. Perfektní. Takže my už to máme. Takže to neuložený číšník, takže to není Pavel, takže svíčková, nevím. Co to Saška dělá? Mňam, já tady mám. Bramborky a tři obrovský dva řízečky. Mňam. Tak, ale kdo nám to uvařil? Moment. A uvařil to vlastně šéf Pavel. No, vypadá to krásně. Co bys tady k tomu chtěl říct, ty restauraci? Chodí sem hodně? Začátek je český, těžký, hodně Češi, hodně Slováci. Chodí tady páry samozřejmě Češky s Egypťanama, dobrý, všechno dobrý, ale pomalu, step by step. Rychle to nepůjde. Takže byste viděli tam přijít, já to ochutnám, myslím, že to bude vynikající. Ale přijďte, budeme se těšit moc. Děkujeme a ty se jdi dále. Nom. Já to mám teda vynikající. Jaký to máte vy, holky? Tak, svíčkou. To znamená, že vlastně jedině tady, jedině tady si koupíš české počkej šašičku. Tam jdeš? Tak, a my jdeme ještě papat. Nami. Což to? Tak už jdeme z jídla domů, protože Sašenka je unavená. Že jste viděli stream. A doufám, že jste viděli stream. Omlouvám se, že jsem neodpověděla všechny otázky, ale já si myslím, že v těch videích všechno bude, na co se ptáte. Takže chceme moc poděkovat Pavlovi a přejeme mu, ať se mu daří. Určitě přijďte, ochutnejte výborné české jídlo a určitě potěšíte Pavla. Jak už jsem i říkala, ten Pavel to měl hrozně těžký start, takže určitě ho podpořte a přijďte, dejte si výborné jídlo. Cože? Jo, ještě vám ukážu Instagram
restauraci přímo. Jinak teda lidé, víte, proč se to jmenuje Jamunji? Víš proč? Ne. Protože když jsem přišel, tak to vypadalo, nebo napadlo první název, že to vypadá jak džungli. Tady to bylo normálně staveniště. Takže pojď jde pro chleba, ne? A jo. Tak jdeme ještě pro chleba. Co? Tak to perfektní. Pojďme si chleba, pekárničce. Ano. Ovoce také možná ještě? Potřebujeme nějaké ovoce? No, možná jo, možná bych koupila nějaké okurky a tak. Ty mu koupíš zítra, uvidíme podle Sašky, protože... Perfektní, já mám takový pocit, jako če, jak kdyby byl v Československu. Jo, takže přijďte, prosím vás, přijďte se, přijďte podpořit. A platili jsme, ještě budete určitě chtít vědět, 539, to je 400 na náše nějak, bych řekla. Takže za, u nás určitě se nenajíte za tu cenu jídla, v Čechách. Zákusy, měli jsme kafe, všechno. Ano, dvě jídla, zákusek, kafe, džus měla malá, já pití, alež. Jako fakt super cena. Ale hlavně ta atmosféra. Ale ta atmosféra. Atmosféra. Škoda, že dneska tam bylo málo Čechoslováků. A to, nějaký, ale... No, dva páry tam byly. Ale není sezona, ještě k tomu je Ramadán. Takže ty lidi spíš sem jezdí, já si myslím po tom Ramadánu. Protože když tak, je Ramadán i... Pokud lidé jste třeba na hotelu a máte chuť na českou kuchyni, určitě když se podíváte na, právě na Instač, tak tam uvidíte tu adresu a polohu a ukážete to i taxikářovi nebo teda tomu. Čím to napíšete Uber, tam napíšete adresu Jumaju, já jsem... Jumaji. A ono odveze. To tam prostě odveze. Takže... A kdybyste si nepamatovali, mám napíšete třeba British Resort a tady to už je kousek za rohem. Takže my už jsme u pekárny, můžeme říct, já jdu koupit lidé, chleba. Žena tady omládla. A já taky, my normálně tady omládne. Ale jako, já se cítím... 20, já jsem se zamiloval. Ne, cítím se. Jak ještě, nějak hned lepšej. Zase vykecává. No a kecá. Ale fakt jako člověk se cítí, říkám, jako tady to... tou atmosférou úplně líp, máš náladu prostě, ale to dělá všechno to sluníčko, jak říkám, prostě tě nabíjí. No tak ty běž tam, počkej, já vemu chleba. Tak já jdu vybrat chleba, pak vám ukážu jaký a kolik stál, jo? Tak, takhle to vypadá, ten chleba a ukážu. Takže mám chlebiček, nevím jak vám ukázat, mám to. Mám to, já vám ukážu ten chleba. Nemá ráda, natáčel selfie tyč. Já nemám ráda, dívejte. Takhle to vypadá, měkký, krásný. No prostě, nemohu se těším. Mně stačí máslo, okurka, to je jejich domácí borajče a to, ten výborný chleba. Nic nepotřebuje, žádný salámní. Pak je super. Proto máš takovou postavu krásnou. Jinak, asi mi dal slevu. Já jsem se ani neptala, kolik stojí. Co, chleba? Jo, já jsem si dělala, že jako vím, dala jsem těch 200 a on mi vrátil 170, takže 31. No, to jo, mě taky to vrátí včera hrozně nějak má, jako je hodně. Tak asi teď večer oni na to mají slevu. 50% asi. 50%. Takže pokud budete chtít chleba, tak musíte večer. To, levnější. To mě nehraje, to jsem. No, jako. Čekaj, ještě natočím. Tak, krásný tady. Tam nám hraje mizičku. Tak my se nám radši spravím z důvodu stopenka, ty jsou dále. No a žena klasicky krmí. Někdy jsou granulky, někdy salám, ale každý je něco. Dokonce vlastně jedna kočička, které už říkáme Můročka, k nám chodí a dokonce můžeme to prozradit, že chodí k nám i už i do bytečku. No, byla jedno. Takže vidíte to. Hele, už se zbíhají. Kočičí máma. U nás to je Ruth v Pardubicích a tady to je Anči. Hele, už běhaj. Joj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 
kočička mezi kočičkami. To je vynikající. Můžeme říct, že žena tady omládla a zkrásnila. Ano, Sašenko, už půjdeme. Sašence už se to nelíbí. Tak mi to ještě rozdej. A pak si můžeš udělat i hair studio, to znamená, že můžeš si udělat i účes, kdyby chtěla jako jiný. A vlastně tady ordinuje stříhorky Edward, hele, co jich tady je? Mňam. Já musím se prostě ty granovuky ještě koupíme další. Protože
protože jako... Tak ještě ukážu takovýto pohled, abyste věděli, o co se jedná. Hele, žena je obklopena kočičkami. Počkej, já ještě udělám Insta a ona sem dá písničku Kočičky. A jak jsem řekl, on ještě můřečce, tak už je tady, hele. Kde je? Už šla dovnitř, hele. Takže už máme i kočičku, můročka. No pojď. Tak, dostaneš nějaký papu, hamu papu. Určitě, ona tady furt je, má prostě neodchází. Tak. A na nás čeká. Perfektní. Takže všechno víme a ještě to necháme asi zřejmě, k tomu se přizočíme, nebo uvidíme, ne? Jo.